Tak dneska to máme výlet trochu víc do historie. Jsme konkrétně na PlayStation 3 a mrkneme na datum vydání. 2008 Call of Duty 3. Já myslel teda, že ta Call of Duty 3 vyšla podstatně dřív. No, ale asi jsem se mýlil, no. Tak jo, jako myslím si, že všichni tu hru určitě musíte znát. Nebo ne tuhle tu konkrétní hru, spíš tu sérii, protože to CODčko 3 vyšlo jenom na konzole. A jak je známo, tak konzolistů tolik jako PCčkářů není, jo. Takže tohle to možná až tak neznáte. A tak si to dneska připomenem. Já vás zdravím na dnešním streamu, dáme si intro a jdem se na tuhle tu pařbičku podívat. Co pak se nám to děje, že nic nevidíme? Opravíme, napravíme. Tak, všechno by se měly být v cajku. Zapnu vám ještě zvuček ze hry. Tak, už byste to měli všechno i slyšet. Ještě zapnu nahrávání. A teď se modleme, aby všechno šlapalo jak má, protože a jelikož poněvadž, já na PS3 mám takový invalidní nemocný gamepad, jo. A budeme to hrát teda s PS4-kovým gamepadem a oni některé ty hry jsou tak trošku nekompatibilní, jo. Ale myslím si, že tady byl jediný problém s tím, že nešly ty pohybové funkce a ty jsem meničku vypnul, takže by to mohlo jít. Press start button. New campaign, continue si dáme hezky. Yes, doufám, že nebudeme mít nějak posunutý zvuk či něco, co tak tady bývá zvykem. Zvuk vám běží, obraz se nahrává. Běží nám tu už nějaká cutscéna. Co to je? Graficky jsme trošku zpátky, ale já bych se chtěl věnovat těm PS3-kovým hrám určitě, protože to byla skvělá éra a skvělý hry. Není všechno jenom o grafice. Hey Sergeant, how much longer are we gonna be here anyway? At least until your crappy playing gives away our position. Gentlemen! We are about to take part in a most daring offensive against the enemy. Škoda, že tady nejdu dávat češtiny, no, to je jediný, co mě na těch konzolích trápí. Koukám, že ono to asi ani přeskočit nejde. Snad to intro, nebo ta cutscéna nebude tak dlouhá. Tak už se nám to načítá, vypadá to, že jdeme do akce, jdeme pokosit pár skopčáků. Ooo, máme super gunu. To je granát. Ooo, takový nezvyklý ovládání, no a snad si na to zvyknem. Hned jsem dostal dobře nasoleno. No to asi nebude úplně tak easy. Oh. Ty vole, já bych radši jako jinou zbraň. Headshot. Nebo si to aspoň myslím. Musíme je trošku zatlačit. Granát.
já tady ty kulomety nemám rád, já mám radši nějaký pušky a snipím je na dálku. Mohl bych je taky obdarovat granátkem. Zdá se mě, že jsem totální lamák, že stejně nikoho ani netrefu. Ty vole. Co je, proč nemůžu se hejbat? Už se o něco zasek. Čau, čau. Je to teda nezvyk přejít z PlayStation 5 na takovouhle postarší konzoli. To ovládání a všechno je úplně někde jinde. A hlavně jak to neběží na těch 60 fps, tak to je taky hodně znát. Ale s tím se u těchto retroher musí počítat, no, že to nebude jak na nejmodernější konzoli. I ten gameplay je takovej těžší. Ale když jsme to dokázali hrát dřív, tak to musíme dokázat hrát i teď. Ale já bych fakt radši... Já nemám jinou zbraň, já to musím řešit touhletou zbraní. A co ty, jak se máš? Jak užíváš prázdnin? Hraješ něco? No tady je naprd, že se člověk o všechno zasekne. Vůbec nemám přehled, kdo je kdo, a zase jsem se zasek. Musíme na to opatrnit, tohle je to starší hra. A nefunguje to úplně tak, jak bych si představoval. Zasekává se to o překážky. Na to už člověk u dnešních her není zvyklý. Tak to musíme hrát tak, jak se to dřív hrálo, no. Ale zdá se mi, že asi to je vyčištěný, takže trošku postoupíme. To je to fakt jako opravdu těžký, jo? Už jen to, jak je ten pohyb takový pomalejší, jak to je na 30 snímků. A to na PS2 to bývalo ještě horší. To se ty CODčka nedali ani hrát. Já jsem to chtěl streamovat z PS2. A ani Medal of Honor, ani CODčko se mě nepodařilo dokázat hrát. Objectives updated. Jelej, vyhoď to do vzduchu. Potřebuje mít ku předu. Tak se koukneme na ohňostroj. A jdeme. Ale jako zase jako nazvučený a všechno, má to pěknou atmosféru. To zase jako... Musím říct, že je pecka. Jako ono na tu dobu to musel být solidní masakr. A nenáročný člověk se u toho pobaví i teď, jo, to jako já neříkám. Neříkám, že to je špatná hra, jen tomu člověk musí přijít na kloub. A dostat se do toho, jak se to hraje, au. Já tam zkusím odpálit ty sudy, tak. A musíš se to tlačit hodně dopředu, já bych rád měl ty jejich nějaký opakovací pušky, co mnohem lepší zbraně než... ...než tohleto, já nemám nic svýho než tohle brena. Zajímalo by mě, čím se skáče tímhle.
Má to luxusní zvuky. To už dnešní hry takovýhle zvuky snad ani nemají. No konečně, co lepšího, MP40. Neřekl bych, že lepšího, ale... Na tu jsem aspoň trošku zvyklej, tak pojďte! Taková svižnější zbraň, obratnější. A hlavně na každém rohu jsou do ní náboje. Haha, konečně mám, co si moje srdce přálo. Ty vole, tady bliká nějaký stroboskopy. Aha, tamhle. To je náš kapitán. Já jsem se, to jsou skopčáci, to je náš kapitán. Daří se nám krásně postupovat dopředu. Jež tohle to je hrozně pomalá tady ta puška. Aha. Ty vole, já mám ještě tady tu čupku. Tak to jsem chtěl radši MP40. Au, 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 au. Musíme se krýt, doufám, že tohle auto nebouchne. Nevím, jak to je dokonalý. O, dělej! To je pako. A nebo já jsem pako. Aha. Kostkou ho vezmu, ten granát. Ale R2 se ho měl odhodit. Tam se, že stačí jenom kostka. Ale nevadí. Jsme tady. Hej, Shingan! A teď tě odsnipím. Ty hajzle. No, na tohle je ta gun dobrá. Na tohle je dobrá, kdybych se aspoň někdy trefil. Škoda, že to neukazuje takový ten bodík, že jsem ho hitnul. Ale jo, vypadá to jako, že něco dělám. Trošku si přehodíme na to, na sapik. Když na ně jedeme také na blízko. Granatos! O, pěkně jsem to tady vyhodil, wow. Nemám to vyhodit do vzduchu. Škoda, to nemůžem použít, to by byla docela prdel. Jo, ještě tamhle. Tak, máme všechny. Co pak tady mají? MP40 si vezmem. Do toho jsou všude náboje. To je, co je, co je, co je, co je, co je, co se tady děje? Jsou naši. A furt dávám ten dalekohled, pitomej. Všechno mi šlape? Co mi to tady zase vyplo? Lieutenant, lieutenant. Ah, Baron, we missed you. Have a good nap, did we? But I... Sir, I was manning the radio and... You should have been manning a gun. Battalion radio. Jerry set up a command post in an industrial compound nearby. Já nevím, proč se mi to tady vždycky po 6 minutách vypne a konec. Tak. Good night. Jaký alarm tady je? Dneska bychom si aspoň jednu, dvě mise mohli dát. Tak, pojďme hezky sem P40. Jak se tady běhá rychle? To je, když dám tlačítko pro rychlej běh.
Tak mi to dává dalekohled. Tomu nerozumím. Toto, co jsou granáty? To je smoke. No, nevím, no. Nevím prostě, jak se rychle běhá. Oh, oni to zkoušejí taky s granátama. Take cover! Ať kaž tu na smoke, já ho odsnipím, podívej. Ten dobrý sniper. Jako čekal jsem, že to bude dobrý jako dvojka. Ale ty dvojce se nic nevyrovná, myslím jako ty PCčkový. Ona zase jako na konzole nevyšla, ta PCčková dvojka. Což mě docela mrzí. Ale ono pak jako by ta pětka, ta World at War, to byla taky jako docela dobrá akce. To beru asi jako jedno z nejlepších konzolových CODček, no. Au, ty hajzle. Ty vole, lehni. Život se tady poměrně rychle obnovuje. Ty, to jsou naši, já už myslel, že to jsou fašouní. Pik. A já nevím, jak to tady funguje. Jestli se budou do nekonečna spawnovat, nebo jestli jdou vystřílet. Tyhle, tam je ten těžák, to je na hovno. Au. Ty vole, ty vole. Musíme vymyslet nějakou strategošku. Jo, ty seš tady zakempenej hovno děláš, kámo. Au, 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 au. Naha, musím sundat tam toho těžáka. Teď! A je down. Jenže on je ještě z boku někdo s těžákem možná, protože to jsou rány jak hovado. Yes, hoši to vyřešili. Ale jako ten smoke vypadá slušně. A do prdele. Vyřešeno. Zkusíme to proběhnout rychle. Ty vole, i dole. Já nevím, jak se rychle běhá. Ty vole, musím změnit zbraň, jsme docela na blízko. Nemám rád ten P40, ale je to lepší než ten Bren, nebo co jsme to měli. Leď! Leď! Parchanti s těma granátama! Už to je do háje! Ty granáty se hodně často používají, abyste nestáli na místě. Špatně. Ale nevadí, vypadá to, že tu budovu asi obsadíme. Follow me! Jo, jo, posunuli jsme pozice, to je dobře. Hoši, jak se vám líbí snajpeníčko, snajpení? No tamhle ty sudíky zkusím odpálit. No jak se jim nechce. Ale já bych asi na hulváta normálně nějak... vlezl do těch budov tady. Ty vole, tady jsou ty červený kanistry. O, jak z nich lítá úplně krev. Trošku mě tady teď
chybí ta hudba, která tomu dotváří atmosféru. Hajzle. Trefil? Asi jo. Tyhle, nemám skoro žádný náboje, já jsem si vzal tu MP40 právě, protože z toho bude hodně nábojů. I hajzle. Oh, bugijský, tady lezeš přesto. Ty vole. Asi není úplně ideální nápad. Ale jo, vypadá to, že jsme to dali. Akorát mě znepokojou ty náboje, no, já vylezu tady nahoru. Jdem to pročekovat. Co bysme jim tady kde mohli ukrást. Ej! Jakože nejde prej, no, tak nevadí, no, ale nemáme náboje, ty vole. Chtěla by to tady nějakýho Bronsona, jako byl ve Vietkongu, který by nám doplnil munici. No ještě tak máme ještě tu snajperku. Ta leda se vyřeší, to je nějaký bugísek. Ne, on to tady jde hacknout. Oh. Ohňostroj! Ale oni mají MP40. Takže tady si doplním náboje. O, posledních 6. Jo, to je náš! Ale zjistíme, co nám oni dají. Ty vole, z nich nejsou žádný náboje. Normálně bych řekl, že z nich nejsou snad žádný náboje. Ale jsou, jenom to nedělá žádný zvuk. Tak máme se přeskupit. Ale by mě fakt zajímalo, jak se tady běhá. No tak co, už jsem se přeskupil. Good work, man. Sergeant Kalar. O tom není pochyb, že to je good work. Jako ty ambientní zvuky jsou pěkný, ten vítr a tohleto. A znám její hudbičku. A teď to bude řežba. Taková dramatická hudba. Přepneme si na snajpošku. Aj na bodn. To jsou hlášky jak z CODčka dvojky. A co mám dělat? Mám to tady podržet nebo co mám dělat? Já vůbec nemám tucha, co mám dělat. Odkud po mně jde? Ty vole! Kde je? No nevadí, budeme se soustředit na ty, který vidíme. Jak na střelnici tady. Oni jsou někde tady v té budově, si myslím. Parchanti. No jasně, tamhle je hajzl. Do ruky. Oh, pěkně. Ty vás z granátu. Ale kámo, ty to krej z boku. Ty vole. A já to budu krejt tady. Tak nebudu, vole, už mě to tady nebaví.
Ještě, že se dá vždycky také lehnout. To hodně pomůže. A rychle se tady obnovují životy. Vypadá to, že jsme je sundali všechny. A ještě tamhle před náma. Já už jdu! Bych se nesměl ale všechno zasekávat. Pak bych šel. To je chaotický. Jo, počkat, já mám někam asi jít, nebo já nevím. Já tam jak pako bojuju, držím pozici a přitom já mám běžet sem někam. Co to je? Erko. Co to je Erko? No, teď to zrovna nic nedělám. No, tak to je v háji. Aha! Jaký je řáb? Pecka, jdeme na další. Jako docela pěkně zpracovaná mise. Je to to pravý skvělý retro. Kam mám jít tamhle? Tohle ventil mám jít udělat. Jinak tady ty věci měly být dělaný pohybovým senzorem v ovladači, jenže ten PS4 ovladač bohužel s PS3 nějak nekomunikuje na pohyby. Bo to mohlo být zajímavější. Ale nevadí. Ty vole! Ty mám plný zuby. A tady ho sundá jedna rána. Au, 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 au. Poslední věc tady. Plant explosives. O, ještě to takhle budeme hackovat. A to tam pořádně natočíme, zatočíme. A pryč! To stačí, ne? Ty vole! Nevím, se tady vadí ty záseky a tohleto. Čau, čau! Už bylo na čase se k tomu trošku vrátit. Rád tě vidím na streamu. Já jsem čekal, že už z té staré party nikdo nepřijde. Jsem říkal, tak půl roku už jsem tady nebyl. Všichni určitě zapomněli. Chtěl bych zase, ty vole, tak tohle to je jiný masakr, to už nevím co mám dělat, musím zdrhat. Chtěl bych zase trošku tu retro scénu rozjet. Já vůbec nevím odkač. To je takový masakr tady. Tak tohle teď nedám. Chtěl bych zase rozjet pořádný retro pařby.
aby jsme zaspomínali na starý dobrý časy. Když pro mě to nejsou vzpomínky, jo, já jsem třeba CODčko 3 vůbec nehrál, takže pro mě to je vlastně novinka, já to teď hraju poprvý. Fallback. Takže já s nima nemám fightit, já mám zdrhnout zpátky někam do fabriky. Ale kde to je? Oh. Fall back to factory, no to chci vědět jak teda a kam. Přitom se mně zdá, že tam jsem podle toho, podle té mapy. Je to nemůžu sundat tenhle tank. Tak já zkusím všechny sundat tady. Oh, dobře se prolít. Ne, tady budou chodit do nekonečna, to si nepomůžu. Teď jsme v slušné pozici. No toho nesundám. No to je tank, to nepůjde sundat. Kudy zpátky do té fabriky? Možná tady. Ne, myslel jsem po těch schodech, že by tam šlo vylíst. No tady! Budu někdy pochopit, co ty staré hry po člověku chtějí. Taky stojí za to. Jo, super, možná jsme se někam kousek posunuli. Au. Kdyby se tady nemotal s těma nohama. Tak bych je třeba možná i sundal. Máme tady nějaký RPGčko. MP40. A já se přeskupím. Určitě tady bude nějaký RPG. Use it to punch the Shrek. Já musím zjistit, kde je. Někde tady. Tady! Ty vole. Jaký to má zaměřovač? Pěkný. Jeden tank je dole. Ty vole. Ještě, že ta budova je taková nezničitelná. Pomůžeme seržantoj. Ještě to je zmatečný, hodně zmatečný. Kde je ten seržant? Tam musím jít podle mapy. O, pryč! Když ani nevím, jak se tady běhá, to je taky vtipný. Kde je ten seržant? No tady asi není. Yeah.
Je to on? Serenča, seržant. Ty vole, teď se vyjde ten tank, to je konec. Let's move! Po co, kam? To oni ho zničili, já jsem myslel, že na něj dám bombu. Tyjo, kdybych si aspoň trefil. Tamhle na ten tank mám hodit bombu, já jsem něco takového četl. Plant explosive na Tigra. Oh, ale já se tam doplazím, pojď. Ty vole, to zase budu hackovat. A zrhám. Bez tak si mě určitě musel všimnout. To ani neukázalo cutscénu třeba, nebo jak se ten tank zničil. Hele, když se podíváš na můj kanál, tak jsem Call of Duty Mobile i streamoval, hele. Já jsem to hrál normálně na televizi, měl jsem připojený gamepad. S mým starým telefonem to šlo, s tím letím by to byl možná problém, ale mohl bych to taky někdy vyzkoušet. Oni ty cutsceny nejdou přeskočit, tak si tohle tužijem. Maybe we go right after Richter and his tanks. We are closest. Close is dangerous. Richter. Ale to bychom se někdy mohli domluvit. Ale já musím zjistit, jak svůj současný telefon připojím k televizi. U mýho starého to šlo obyčejným tím USB kabelem. Měl jsem redukci na HDMIčko a tím jsem to připojil do televize. A mohl jsem hrát jako na konzoli. Spároval jsem si to takhle s PS4 ovladačem. A to byla jako pecka. A docela to jako i na televizi vypadalo slušně graficky. To bychom se někdy mohli domluvit. Já teď zase už se budu snažit hrát co nejvíc. Dohrát to, co mám rozehraný. Protože toho mám rozehranýho hrozně moc. Tak to chce hezky všechno dokončit. Kolik máme? 38 minut. Tak se ještě podíváme na tuhle misi. To je docela vtipný, když to srovnám s hrama na PS5. Tohle to je solidní retro, když se podívám na ty pohyby postav. Oh. Ale jako ne, že by mě to nebavilo, jo? Jako je to retro, ale zabaví to. A je to tady. To je pořádná zbraň. Tak tohle to mě baví. Ono taky záleží na tom, jakou člověk chytne misi, jo? Některé mise jsou nudnější. A tohle vypadá se takový akčnější, takže to bude zábavnější. Tyba, tam je ten nahoře mě sere. Co mám ještě za zbraně? Jo, pecka, tuhle ty zbraně miluju. Karabinka. No, to je náš kapitán. Dokud budu mít náboje, tak si tady tu zbraň nechám. No, není špatná.
To se mi líbí. No a pak to vyměníme za MP40, jo. O, dostal pěknýho headshota. Škoda, že nám se přestala hrát ta hudba, já nevím, jestli to je chybou té hry, anebo jestli to prostě tak má být. Ale jako ta hudba té hře dělá skvělou atmosféru. Ty vole, tamhle to nahoře. Ty vole. Tak to bylo jasný, že se nedá. A nebo mě můžeš napsat na Faceu. To taky není problém. Tak pojďte. Ale jak tam vykukuje ta hlavička. Mohl by dostat. Ne, normálně tam naběhneme, se s nima nebudeme babrat. Je to CODčko, to se musí hrát takže. Jen ty věže, ty obranné věže musím odsnajpit z dálky. Tamhle. No, tam mají těžáky, to je v prdeli. Tam zrovna nikdo není. Ale oni zase přijdou. Hajzlové. Kdyby se mi ty naši tady nepletli. Trošku se přiblížíme. O, dolů. Jak říkám, ono se to líší mise od mise. Tady to vypadá hodně dobře zase ta hra. Tam ta mise byla taková nezáživná. Jako jo, furt tady je vidět ta zastaralost, ale jak už to je takový svěžnější, tak je to o hodně zábavnější. Tak musíme opatrně. Pryč. A mě tu věž tamhle musím vyřešit. Ty vole, furt se mi tady pletou našich. Ne, ty vole, zase granát. Ne, ta věž mi tamhle dává zabrat. Vyřešíme. Zase jsem slyšel granát. Tak. Doufám, že tam nikdo nový nevyleze. Mě začínají docházet náboje, ale ještě to je dobrý. Chybí tady ta hudba, no. Kam máme jít? Au. Někam tady. A to musíme asi projít přes tady tu bitevní vřavu. Mají tam někde těžák. Tyhle se tady motaj. Nic nedělaj. Já ty vojáky nevidím vůbec. Ale víte co? Už to nebaví.
Teď jsem ho tam hodil dobře. Jdeme kupředu, hoši, také to nejde. Vyřešeno. To je masakr, žádný sraní s ním. Oh. Z kopčáku tady je dost, takže můžeme plejtovat náboje. Protože já si vemu náboje od nich. Ale mě se nenechá zabít. Tak, teď to swapneme za to. Už za MP40. Tak. A máme neomezeně nábojů prakticky. Normálně mě najdeš jako Yankees Games. Ne, počkej, ono myslím nejde mít takovou přezdívku, musí tam být pravý jméno, tak já to mám ještě postaru, já jsem dřív cvičil a točil jsem o cvičení, tak to mám Yankees Fitness, jo. Sorry, to se blbě hledá, Yankees Fitness a podle toho mě tam normálně najdeš. Mám tam stejnou profilovku jako tady na YouTube. Tak klidně napiš a můžeme se někdy domluvit. Ale hodíme jim tam dáreček. Au. Je pravda, co tady píše kolega. Že tohleto vlastně byla ještě PlayStation 2 hra. Ale na ty PS2 se to vůbec nedalo hrát. Au. Ale to, že tady nešlape ta hudba, to je hodně divný. Ta umělá inteligence je taky zajímavá. Tak, teď jsme to tady celý vyčistili a co tady máme dělat? No, super, paráda. Co tady dělaj? Jim zima, jdou zavří okno. U nás bude kryt asi z vrchu. Oh. Jo, kdybych se trefil aspoň. Proto to je tak těžce hratelný, no jo, já jsem plně zapomněl, že tohle vycházelo ještě na PlayStation 2, to už je těžký retro. Otevřeme bránu. A zase jako na PlayStation 2, tohle to musel být luxusní masakr. Jo, vysypat okna do, všechno. I když to šlo už u nějakých PlayStation 1 her. O, oh, půjdem se projet. Good show, boys. There's not enough time for me to plant all the charges. Careful with these. Jo, já se pak mrknu, až po streamu, tak ti odpovím, podívám se. A co jinak hraješ? Ty hraješ vlastně jenom na mobilu, viď? Ty nemáš žádnou konzoli.
Tak co, jedem? Já chci za nějaký těžák. No jasně, jsem to věděl, že půjdu za těžák. Jedem! Ty vole. To dělá takový bordel, že přestal nic nevidím. Je, vůbec nevím, co se děje. Ale přežil jsem. Zajímavý. Máme checkpoint. Co to tam je za kouře všude? Zasmoukovaný celý tady. Tohle to není dobrý. Tam je nějaký sniper, říkali. Ty vole. Let's go! Musíme je přetlačit, žádný stát na místě. Tady poměrou i z boku. Ty vole, tady jich je. Musím sledovat podle té mapy, kam taky jít. Ty vole, granát. Jo, to je náš, sorry. Dostal pažbou, aby trošku je co dělal. Jau. Ty vole, zase ten granát. Já teď nevím, co teď. Já musím se dostat nějak upředu. Tady nemůžu stát na místě. Trošku se vyhýlujem. A jdeme kupředu. Dolů, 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 granát. Dobrý, povedlo se přežít granát. Ty vole, přišel jsem o svůj cover. Ale zdrhaj, zdrhaj, zatlačili jsme, pecka. Pojďme nahoru, budeme je tlačit. Au. Nábojů je dost. Oh, zase budeme hackovat. Oni tady ty první hry jako hodně experimentovali s tím pohybovým ovládáním, no. Už je pryč, to vybouchne. No to nebouchlo. Já zdrhám, že to vybouchne, moc se nic nestalo. Co to je? Překvapivý. Ale taky na tom mobilu jsou skvělý hry, ne? A nebo tak teď je léto, tak nějakou brigošku, ne? Tak a koupit si aspoň PlayStation 3. A ty PlayStation 3 jsou úžasné hry.
A hlavně je to všechno levňoučky už. Už je to stará konzole, už to je všechno za pár korun. Ty vole, si dělal to prdel. A na tý PS3 jsou úžasné hry, třeba i GTA 5 je na PS3. Tak to dobře prdeli. Ty vole, já nevím, kam teď mám jít. Au. Ty hajzlové, tamhle jsou. Musím se dostat se tamhle nahoru k té nádobě. A sundat asi to, ale nevím, kudy se tam jde. Takhle to musím celý obejít. Au. No, on tady jeden zůstal. Vyřešeno. Rychle. Jo, my to asi odpalíme všechno najednou potom. Ty vole. Tak teď bude quick time eventy. Ona měla nabito. Máme jediný štěstí. Co je chlapečku? Aby nás nestáhl sebou. Už jsem se lek. Jo, stáhl. Oh. Ono to teď působí až docela jako úsměvně, jo, ale v té době tyhle ty quick time eventy a všechno, to bylo něco neskutečného. Tak asi máme i tady dolů. To byl skopčák? Byl. Ty vole, tady to vypadá pěkně. Ještě škoda ty muzičky, no, tady není nějaká muzička. A dárek, hoši, abyste neřekli, že nejsem nějako štědrej k vám. Ty vole, tady je. Nikam nejdeš. Nějaká továrna na nějaký zpracování kovů, si myslím. Postupovat dopředu.
Bo by se taky mohli spawnovat do nekonečna. Ty vole. Teď jsme do toho moc akčně. Nevadí, kolik máme streamu? Hodinku. No, to doděláme tady tu misi a... Myslím, že to pro dnešek stačí. Uvidíme, jak mě to bude ještě bavit. Arek! Ty vole, to nepovedlo. O, jak spadla ta cedule, pěkný, namakaný. Tady musíme trošku opatrnějc, no. Au, au. To bude s těma granátama ještě do prdele. Musíme to tlačit dopředu. Jsou hajzlové s těma granátama furt. Kolik jich ještě přijde? Já furt nevím, jak to funguje, jestli tady se spawnují do nekonečna. A nebo jestli se povede vystřílet. O, ale teď jsem je hezky v oběh. No, ale zdrhaj nahoru. Ty vole, zezadu. Takhle jsem přesně chcípnul předtím. Ne. Já jsem moc rychle, já to jdu moc zbrkle. A přitom to hrál na normální obtížnost, to by nemělo být tak těžký. Tak znovu a lépe. Ty vole, granát. Musíme opatrnějc. Ty vole, jak? Regroup the roof. Přeskupte se na střeše. No to zkusíme, no. Půjdeme opatrnějc trošku. Au. Už aspoň co to po mně chce. Přeskupit se na střeše. Au. Bo oni jsou i tamhle nahoře. Hezky jednoho po druhým. Au. Tři na jednoho. Kdyby mě naši hoši pomohli. A kde jsou? Ty vole. Jo, tady to hrát na hard, tak to nevím. Ty vole! Já už nemám moc nábojů.
A zdá se mi, že tady jsem skoro sám. Ale hele, tady se napakuju. Jo. Vypadá to nadějně, že asi jsem je možná skoro všechny vystřílel. Rozhodně další dole, tak pojďte hoši. Ta umělá inteligence není úplně inteligentní, takže... bych se mohl povíst je... jednoho po druhém sunda, dobrý. Regroup the roof. Hele. Postupuju dál směrem na tu střechu. Ty vole, jdou sem. Au! To nedám, to nedám! Ah, oni mi ještě někde z boku. To nedoděláme a konec. Říkaj, co se to děje? Proč tam hodili smouka? Je teda zajímavý, že ta umělá inteligence se po každý chová trošku jinak, to je jako fajn. Že se ty situace můžou i trošku změnit. Budeme to tlačit a půjdeme nahoru. Tadle vozejček. Dolu! Hele, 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 ho odsnajpíme. On vyleze. Ty vole. Ty granáty jsou otravný. Tahle zbraň se mi tady zá docela účinná. Akorát nevím. Fakt nevím, jestli jich je tady neomezeně. Nebo jestli když je vystřílím, můžeme to zkoušet chvilku. Chvilku budeme zkoušet jednoho po druhým. No to není složitýho, je takhle tady. Jednoho po druhým, ono jich tady nemůže být nekonečno. No už jdou další. Ale jsme být nikde zaseklej. Au. Tady se ukáže, jestli tady jich je neomezeně, nebo jestli je všechny vystřílíme. Ty vole, odkáď? Ale vypadá to možná, že se ty jejich počty snižujou.
Já už bych se asi nebál úplně jít nahoru. Jo lidi, vypadá to, že jo. Že ta hra už je tak inteligentní, že jich tady není neomezeně. Asi tady dám pušku. Postupně začnu všechny takhle odstraňovat. Ale už zdrhaj. Jsme skoro na střeše. Takže ono se to asi možná vyplatí je snipit jedno po druhým. Ale já pokud tu hru nedohraju na jeden zátah, tak už si to pak nebudu pamatovat, že to takhle funguje. Ty hajzle. Kdo má lepší mušku? Taková přestřelka na dálku. Ale jsme skoro na té střeše, ne? Jo. Ty vole. Je to tam. Mám drive it. Nevím, čím se jede. Jo, mám jet. Ty vole, pěkný. Doleva. Oh! Ty vole, tank. Oh! Chudáci, jak zdrhaj. Ty vole, ten by mě mohl sundat, kdyby chtěl jedna, dvě. Jumpík? Pojď! To by byl klič, kdyby po nás nikdo nešel. Saving profile, super. Tak ještě nakoukneme na další misi. Where the hell were you? I left while you were setting the charges. You're a friggin' coward, is what you are. Gear up, Doyle. We're going back in. Protože já si myslím, že se to neukládá třeba v půlce mise. Speak bloody English for Christ's sake! The Germans would shoot and grab on sight. Let me show your buddy here. Takže jenom nakoukneme, co tam bude zajímavého. Tvůj major je mrtvej. Hm? Oni se nemají nějak v lásce. Oh.
fire support is arriving. We're pushing into town. The hunt is on. Ride Bohater. Sepereme v tanku. To by bylo hodně zajímavý. The Black Baron. Jo. Tyjo, to je pecka. Tak to si ještě zahraje, Já jsem starý tankista. R1 Fireman Gun. Můžu nějak líp mířit? Nemůžu. Jedem na ně! Tady to bude si myslím krátká mise, oni tady ty... Tady ty s těma tankama nikdy nebyly nějaký jako extra dlouhý mise. Ty vole. Dobrou ťávku jsem dostal, ty hajzle, tady jde z boku. Hlavně nezůstat stát na místě. Jedeme vpřed, hoši. To jsou naši vojáci nebo ne? Já vůbec nevím. Někam jedem prostě. To zapad! Čekám na toho našeho, ty vole. Něco jsem se nahrál v World of Tanks, takže... Trošku vím, jak to funguje, ty tanky, ale... Tady rozhodně ty mechaniky nebudou takový. Ale nějaký to povědomí takový mám, že bych neměl vystrkovat celý tank. Radši nechám čumět jenom věžičku, ať se malej cíl. Aj, zas bazukové to zkoušel. Jsou možná nebezpečnější ty bazukáři než nějaký tank, protože nejsou tak vidět. No já si myslím, že to je možná horší než tank. Ale jako v COD2 asi byla lepší ta tanková mise. Tady proto, že to bylo dělané pro PlayStation 2. Tak to je takový jednodušší. Au. Dobře mi nahulil. A štěstí se nám to uložilo. Akorát mi tady zas chybí nějaká ta mjuzička, divný. Bazukár. Kam jedem? Bazukár! Nejhorší, že je nevidím. Ještě jeden. Dělejte nějaký něco hoši, ne? Nevím, kde je ten bazukář. Objective updated.
No, já jsem 8 dal, ani nevím jak. Oni vždycky na mě čekají. Ty vole, dobře dostal Tiger. Já ho přes ty stromy nevidím. Mě sundá. Kde je hajzl? No to musím asi projet, to bude nebezpečný. Jo, už nám rozjela i hudba, konečně. A mi tady dost často chybí. Checkpoint. Ty vole. Au. Máme docela neskutečnou výdrž. Ty vole. Tiger. Musím počkat vždycky, až vystřelí a pak tam najet. A umělá inteligence je hodně zlá. O, couvnul. Dobře on. Kde je? Tam přejel, ne? Já nevidím. Mě znepokojuje, že ho nevidím. Au. Tam přede mnou, tam byly dva. Nevadí, nevadí. Máme chytřejší. Zpátky. Ty vole, odkud kde fasuju furt? Uf, dal jsem ho. A někde tady ještě před námi. Musím projet tou bránou. To je Tiger, ten je na tři rány. Za rohem je další. Musím se mít hlavně za co krejt. Opak nerozjede takovouhle mini věžičku. Ani takovouhle mini zítku. No tak ta fyzika. Hold na tu dobu není úplně topová, ty enginey nebyly. Nějaký promakaný. Au. Kapej.
Jo, tamhle. Jo, to jsou naše bestie. Ty krávo. Přece jen tady za rohem ještě někdo je, tamhle je, už ho vidím. To musím najet. Ty vole, tady to je hrozně úzký, to není dobrý. To byl Tiger 2, ten je hodně silný. No, já jsem říkal, že tady ta mise bude kratěloučka. Ale musím říct, že to bylo hodně zábavný. Tak jo, nakoukneme ještě do další. Doufám, že to zase nebude něco takového zajímavého. It's Richter's number. This is the one. The Shvinya who drove us from the motherland. Papa, I thought you'd be happier. Who says I'm not? They'll give you a promotion for this. They'll give us all promotion for this. I didn't want the promotion. Not this way anyhow. Copy that, Dix. Promotion, povýšený. Sarge, let's keep it Dix, okay? You got it, Sarge. I thought the French had already cleared this area. Yeah, and a piss poor job they did of it too. The forest is still lousy with mines and barricades. Second battalion can't move in till it's clear. Wouldn't that be more of a job for the engineers? Damn right. But the boys battalion sent in haven't been heard from in 2 days. Take two men and flank our advance. We're headed up that way. Tak uvidíme, co bude dál. Teď bude další scéna. The Forest Less. Oh. Keep it quiet. Ah. Že mám i potichu, doufám, to nebude nějaká stealthová mise, nemám rád. Look sharp. Crowd OP over that ridge. Ah, sniping nějaký, jo, to si opravdu necháme na příště. Jsem to tady trošku smouknul. No pěkný smoke. Objectives updated. Co mám ještě za zbraň? Tady tu karabinu. Ne, můžu si trošku snajpit. Oh, friendly not tolerated, to byl náš, sorry kámo. Tak jo, já to tady savenu takhle, nebo savenu. Stoppingnu. Kuk nám ho nejde. Tak jo, tak dneska jsme tu měli COD 3. Jako musím říct, že ta stopa času se na tom už hodně podepsala, přece jen je to hra z roku 2008, ale hlavně je to daný tím, že to ještě bylo původně na PS2, takže v podstatě hrajeme PS2 hru, jo. Ale i tak musím říct, že je to fajn zábava a určitě se uvidíme u dalšího dílu a tuhle tu skvělou hru si dohrajem, i když teda občas je tam nějaký zaškobrtnutí, jo. Ty mechaniky nejsou tak prostě ideální, jak by měly být. Ale hratelný to furt je, takže si to dohrajem a pak se vrneme zase něco na dalšího. Takže jo lidi, pokud nemáte, dejte odběr, dejte like a uvidíme se u dalšího streamu. Mějte se, čau čau.